Zdravím vás lidi u nového videa a chtěl jsem jen ukázat, že jsem si tady změnil náhledovou fotku a potřeboval si vás i na něco zeptat. Já jsem si také projížděl kanály, nebo to, a tady mi pípnul zvoneček, tak jsem si to rozklik a mě tady nějaký z těch dva lidi dali odběr, ale já už mám víc odběru, tak jakoby jak zjistím, kde a kdy mi dal do odběr prostě, jakoby jaký člověk, protože mě to naštve, že mi to ukázalo jenom tyhle. Víte co? Takže když tak mi to napište do komentářů, já to fakt nevím. Já jsem se tady pak zkusil něco toho tady, ale... No nic, to se mám jenom oznámit, takže... U novýho videa, čus!